dobře. Já vy jako autor, koho to vlastně napadlo tuto knížku udělat? Tak skromně se přiznám, že mě. To, byť já říkám, že na té knížce nemám skoro žádnou zásluhu, protože pokud se ta knížka bude někomu líbit a pokud ta knížka bude hodnocena, jakože je dobrá, tak to bude zásluhou těch vzpomínek a těch výpovědí, mnohdy velice sugestivních, kteří mi moji respondenti, kteří tady se sešli, poskytli. Ale ten nápad přece jenom byl můj. Kolik jste vlastně měl let, když byl rok 89? Já jsem ročník 81, takže mi bylo 8 let právě na 9. A jako takovej jsem k těm osobnostem taky přistupoval. Jako student, jako syn, jako vnuk, který za těma lidma chodil a chtěl se o tom něco dozvědět. A jsem hrozně rád, že mě přijali, že mě ke mně nepřistupovali jako k historikovi, že mě neskoušeli z kontextu a nechytali mě třeba za jednotlivá slovíčka. Samozřejmě jsem spoustu věcí o té době objevil až v průběhu psaní té knihy nebo přípravy té knihy. Ale všichni ke mně přistupovali velice vstřícně a já jsem jeden z těch, kteří se díky tomu o té knižce něco dozvěděli a pokud to dokážu přenést ještě na někoho dalšího, tak každý další člověk se počítá a myslím, že to bude jedině dobře. Počkejte, vy jste říkal, že jste přistupoval, aby k vám přistupovali jako otec, matka. Co jsem byla já? Já jsem byla babička, nebo jako co? Ne, vy jste v pozici sestry. Mladší sestry. Mladší sestry, ano, tak to beru. Ta kniha se určitě bude prodána, jo? Protože víte. Já vidím, že jsem si dobře zvolil moderátorku. Ano, Báro, co vy jak vzpomínáte na rok 89? Tak já tady první přidám humornou, tady je Romeo a Julie po 30 letech. A jedna z mých opravdu velmi intenzivních vzpomínek právě na rok 89 je zkoušení s Honzou Podtišilem a s Jarkou Šichtancovou Romeo a Julie ve studiu Bouře. Už to samo o sobě bylo vlastně velmi mimořádné, protože Jaroslava Šichtancová byla chartistka 77 a nemohla pracovat mnoha léta a Jan Kačer měl tu odvahu, že jí tu práci dal a my jsme měli to štěstí, že jsme byli vybráni a mohli jsme s ní toho Romea zkoušet. A pak je další velmi intenzivní vzpomínka a to je chvíle, kdy mi můj Romeo málem zemřel a já jsem málem umřela s ním. A myslím si, že intenzivnější a silnější moment kolem roku 89 nemám. Ano, trošku humorně teda ano, skočila ano. Do toho nejhoršího. Jo, ale co vy? Jak vzpomínáte, u vás je to docela jako složitý, protože jedna jste přišel o zdraví, ale na druhé straně zase se splnilo to, proti čemu jste bojoval. Ne, ano, ano, děkuji za slovo. Večer. A teďka mě teda Bára dostala trošku do kolene, to je v pořádku. Protože opravdu při tom zkoušení Jarka Šichtancová nastolila takový úžasný potenciál a inspiraci, že vlastně, pojďte si to představit, že vy jste Kapuleti, vy jste Motekové, ale to vy jste studenti teda, Kapuleti třeba, a Motekové je ta druhá strana, ten režim. A pojďme teďka udělat scénu na plese u Kapuletů a to byla taková síla, že kdyby jsem to někdy potom ještě v divadle zažil, když vlastně jsme jako zkoušeli v podstatě modelově situaci, která odpovídala tomu životnímu nastavení a život a tomu, co jsme žili zrovna v těch listopadových dnech. A já se ještě dostanu k tomu, že v podstatě rok 89 pro mě zásadně začal, ale děkuji ti za to, Báro. Začal v lednu, při Palachově týdnu, tady každý den na Václavském náměstí a při tom zjištění, že když se nebojíme a ten režim každý den sice zasahuje znovu a znovu víc a víc brutálněji, takže se nás schází víc a víc, takže to má cenu, má to smysl a můžeme ho přetlačit nakonec. Takže pro mě rok 89 a pozdější uvolnění a nošení petic několik vět po kapsách a nabízení kdekoliv komukoliv, aby si to přečet, aby si to aspoň přečet a zjistil, že to vlastně má smysl a posledně třeba i podepsal, tak je zážitek na celý život, protože mám pocit, že bylo tolik času, tolik inspirace, tolik jsme měli sil a všeho, že se všechno stihlo. A nakonec to i dobře dopadlo a jsem nejšťastnějším člověkem na světě, že jsem u toho mohl být a snažil jsem se
tak jak mi síly stačily, tak přispět k tomu a podpořit to, aby se naše země, nejen generace našich rodičů, prarodičů, ale naše a i našich dětí nadechla svobody.